La Cobrera. Hai să ne spunem cum e bine cu care ne dăm bă. Ne ierim de la Cobrera, ierim de la Cobrera. Auză, bă. Cam tip ne-am mișto. Nu, te cam tip ne-am mișto. Fermă, bă, tam tu părăm schia, bă. Nu, bă, băi, stăm de schia, prea ea părăm, bă. Puteva ne hodnou, bă, părăm, părăm, bă. Já vždycky jsem tady na tenhle panám. Podle mě tam nějaký Dušan, tak je to lepší, bo. Už tak mě Dušan odevzdá, co? Protože a já mu odevzdám to, co najdu já, když budu mít horší lu. Z to vyměním. Vlastně, proč ne? Padá nikdo? Určitě. Ne, nikoho nevidím, nikdo tady není. Ne? Tady sami. Mám rakovinu. Ježiši, tam padá vole. Do města piča. Do města jich padá tak 200 vole. Proč jasně to tady sami? Srané kotrmé, tak sere vole. A tak zase to potunili, ne? Už ale tady nic není, vole. Hej, víte třeba, co jsem jako nenašel, ještě dlouho nenašel, vole, nikcu, vole. No jo. Smazali, vole. Mockrát jsem to našel, vole. Smazali jedině desinč. To dneska, vole, nenašel vůbec. Desinč je smazané už tady v té hře. Smazané, vole. Tak pičo, vylez tam, vole. Proč jsem měl 80 fps teďka, vole? No, kudy teď zrovna jsem vzal injekci, vole. Easy. Pokud tak já už nevím, co... To nemám vzít, to můžu vzít. Já už nevím, vole, co píču potřebuji za počítač, vole. To je na sácky. Ne, ne, projde. Jo. Oh, ty vole, jsem si pr... Ty piče, to je smrad. Fuj! Oh! Ty vole, ochuje se poblíž asi. Piča, fuj. Oh. Proč dělám taky věci? Nevím. Mám M16 s karamám. Dobrý. Může být. Jako pamatuju si, že tady bylo víc věcí. Tam dám věc nahoře, jo, no. Tam si to bylo dobrý, teď tam mám pič. Daj hovno, vole. No vlastně, já se nemůžu dívat na ty věci, protože nemám vatel, ale... Já, tak jo. Ach, já mám úplně strašisko tady kdekoliv chodit, vole. Konečně dostává. Jste kde, vole? Petrek je tušek je tady vedle mě. Žiku, dávaj pozor, už tady může kdokoliv být. Já to půjčujem. To bude takhle přes půl mapy, stejně mě zabijel na rovnou, vole, insta. Já jsem byl takový skeptik. Ale to je ani skeptik, že to je se krutá realita, vlastně to bude až bez vesty, bez helmy, jak šulín, ale easy. Jeden šulín. Ty mám ještě daleko. Čule, tady to nikdo, tady máš dvojkovou vestu, Dušan. V tým hangáru, kde jsem. Ty vole, M4, vole, to si děláš prdel, vole. Já tady nechám to M16, prosím. Kdy, tak mám Scar a M16. Ta M4. To jsem nečekal. Takže taky je to jít na nevona. To jsem vůbec nečekal, vole, že to tady na to, vole. To se tady pálelo na zemísku, vole. Battle, to není možný, vole, to je taková věc tady. Zas, vole, M16, hoku, tak tady tenhle hangár byl hodně dobrý, vole. Tady jsem si tady nalutil úplně fest.
Přijedu si za vám, ale... Já nemám Forvestu, lidi. Tady je v tom hangáru, kde jsem byl, taky dvojková. Já mám 7 painkillerů, ale... Petovat, jak chci. Je všechno ve skopu, já tam nemůžu vzít už. Já to beru. Označ to, please. Označ to. Označil jsi to? Halo? Jo. Jo. Pane. Ale já jsem vzal brokovnici, mi stavím čtverknou. Víš, jaký jsi paša. Lupe to tady fest. Nepozabíjel, že jo. Prometr je tak 12krát, kdyby to bylo po mně, ale... Mě střelil do nohy, abych umřel, ale... Tady je dva, to je jasný. No tady už je to vybraný, jak jsou. Kde je ten scope? No tam. Tady blíž ke mně. Jo, tady. Máš? Potřeboval co teď tady? Nějaký attachmenty. Nechceš na kompenzátor na SR-ko, Duša, ne? Já nemám sniper. Mám čtverkovej scope, kdybyste někdo chtěl. Někdo někoho totálně smazal před chvíle. To bylo u tebe tam docela blízko, že? Jo. Tam jdu za tebou. Tady je dvojková vesta, Duša. Mám dvojková. Já nemám. Piča, tady ní. Tady je. Ho musíš tam dělat takový mrdník, aby od nás všichni věděli. Tak já jsem jenom vyskočil, vole, tak... No tak jenom, vole. Ty tam jdeš tak... teď. Teď je taky, ale jenom na mopedu, vole. Víš o někom, Dušane, kde někdo je? Tady je taky dvojková, kde jsou. Zornou, co to někdo ten šestkovej? Máš navíc nějaké nebo co? Jo, šestkovej. Chceš? Dobrá, káčko, když tak. Ne? Nemám strašisko tady pičovali u těch velkých baráků, ní? Bojím. Ují! A zabiju, vole. Je skryté, no vole. Tady AKčko. Tady kčí je, nebo co to je, vole? Jo. Já jsem v baráku, mě tady skáčou kapky, vole. Jo, mě taky. To já nechci strašit, ale to je někde frajer, furt, vole, co tady někoho si vyplu, vole. Já tak vypnu maximálně tu hru, vole.
flash hider na AR 2. Jo, to je Dušan, já už jsem se olekl. Tam už jsem lutil, Dušan. Já jsem tam byl první, vole. Připobíte se, ale. To polutěným na ikoně, vole, někdo. Tam už není nic, vole, to je přebraný na třikrát. Už jsem tam lutil, myslím dvakrát nebo třikrát dokonce. Nepoš a skočím, ty zeš. Kolikova ves to tady ty bud spala, kolik? Dva. Tady tři. Proč tady není trojková, vole, helma? A v tým je ve víkendy. Jsem v zóně? Lol. Tak jsi vždycky v zóně. No. Jak sniper by se hodil. Chuj to sklo, jak to dělá pod mrtník, vole. Potřeba dvojkovou helmu. Ty jo, trojkový batom. Prostě nejde ten dýš v baráku, vole. To vychytali ty pci, ne? Pace mi, vole, jdeš v poušti. Žádný attachmenty, nic ho nikde. Šestá pažba, vole. Můžeš dát red do dát držák. Držák no, ten držák si nechal vlastně, ale kdyby našel. Já jsem na zpátky do zóny, vole. To už je 20. pažba do prdele, boj. La la la. Tady je držák koňu. Já už mám. Já už jsem si našel tlost držákos. Můžu ho zabít? Pěkně. Já jsem psychicky vyšťavený tady z té hry. Kdo to byl? To byl granát? Ten poslední frajer. Já jdu pryč radši, vole. Já jsem pryč, vole. To zóny je bavado. Zájem. 44 baní, ban, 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 to bylo dobrý do reklamy, vole. A přesně tohle je důvod, proč nikdy nevyhrajem s koněm, vole. Proč? Já jenom zpívám, vole, aby vám to ubíhalo víc, ta hra. My jsme zdechli, že? Vy jste zdechli? Ochu, jak to nejde do toho kopce, do piče. Graveyard, tam vás pochovám zrovna, hochu, taková plení nízko, vole, jak ty pty, vyjí. To je kameň, já si myslím, že tady holograf válí, ne? Asi docela autizom.
to je dálka, ty píčo. UMPčko, jak také buď, co jsem tam čekal nějakou šestkovou vestu. Jsem tam ten motivatel, jak jsem to viděl, jsem na to UMPčko. Budu tam na označený mi frajer. Dálce. Já na seru na frajera, mě nezajímá frajer. Ty jsi tam udělal pastisku, jsi to zavřel ty dveře duše, ne? Jo, to by bylo jasný, že se tam někdo podívá, ale... Na označeným. Seru na označení, nemám časisko teďka. Koliko další někde, já to nemám kam dát. Já to beru. Já mám jedničku, vole, helu, ok. Kde je i někco. Kupiče, já pak nemám co vyhodit, volný. Může tady, tady máš, vole, ten quick draw. Já chci nějaké attachment. Ale já nechci být, vole, kvůli motorkářské, vole, co zdarec, vole. Já jsem taky, no. Máme povoz. Supresor. Piča. Nechcete někdo pažbisko, vole? Co, tři jedničkový baťový na sobě, vole. Můžu dát vlastně na to, vole. Na vině cestorovku. Lol, takových tři jedničkových batov, to má zec. Vypadni odsud, ochu, vrať to okamžitě, ty dva náboje vrať, vole. Ochu, vrať to, dělej, vole. Piča, zas, vole. Vlastně úplně jsem to čekal, že se to stane, vole. Vocas. Jak úplně strašisko, vole. Jde nějaký rozšířený. Uhni. Piča, vole, to mě nechodilo, vole. To nevyšlo, vole. To je páne v Turku. Jo, to si velmi. Proč mě herpleva neinformuje, že tady je to pánev? Já jsem to řekl, že tam pán. Co jsem to zase vzal do piče, vole? Pánev. Tady jsou šípiska, kdyby jsi chtěl šípiska, tak ti můžu do šípiska. Můžu ti nešípichnout do hlavy. Borci na 55 se úplně vzadu, jo? Když se pojáš tímhle směrem. Kde, počkej, kde já jsem tady. A oni jsou... Piče, kde jsou? Počkej, tady je. Tak jsem to označil, ale. Jo, tady je. Tady někde, tady. No, ale. Já když tak na něho vystřelím, když něco. Když ho uvidím znova. Prostě tě nestřelím. Jo, si děláte, co tady je. Tady. No. A za dva náboje tady, mlíme. Turci, já ti něco dám, pojď sem, něco mám pro tebe. Chceš? Mě to nemůže zapálit, vole. Jak to zase bral, vole. Ochu, takový paket los, vole. Tím, že bychom se někam posunuli, víc do zóny. Ano. My nejsme v zóně, jsem celou dobu musel jsme v zóně. Vole, pak že jo. Tam, aha. Co se to dělá? Zachcalo, vole, tak hned budem mrdný, vole. Já mám, vole, mě tady asi prskám na to, ty mám kapičky nějaký, vole. To hodit lasisko, vole. To je klid, vole. Ještě vás to baví? Tak. Už to hraješ. Kdybych to vypal, tak já budu slyšet takovou rachovinu na Facebooku, vole. Já nechápu, jak tady v té hře můžou tak padat FPS, že třeba o 30 se ti propadnou FPS, vole, to nechápu. Tady je vole Beryla. Beru.
držáků, ale. A dvojková helma dušené. Žádné motorkářské klub už, vole. Já bych ho taky potřeboval. Já ti ustřelím teda za to, že jste mě nenechali. A já AKčko, vole. Lekárna. No, kostelík. Kde zmizla ta lékárna? Zas vidíš toho hřbitov, vole, a brány tady ví co, vole. Na tom něco bude. Bude, já to jdu vyrůjtit ten hřbitov. Kuň vykrádat hrobek, vole. Lopežník. Myslím si to, co to je za energetiáky tady, bo to jsou je obrazy z Ježíše, teda svíčky, bo. To je jak energetiák, bo. Další dvojková helma. Beru, beru, beru. Ne, Juku, já tě tady nechci kostele, vole. Jo, piče, tady je Dušan, vole, Ježíši Maria. Já jdu za Dušanem, vole. Mně se líbilo, vole, jsem se nedávno díval, jak tu řekl, vole, či jak jsem ti otočil, vole, před rypákem tu trojkovou vestu, to bylo tak líbový, vole. Úplně nahned. A pak jak jsi to spletl, vole, tady je dvojková, vole. Propisko tam je na 25. Kde je v tým kostele, tam helma? Při zemi. Hochu, teď jsem vole měl malým šok, piče, jak svině, že tady borec, vole, to je jakási socha za zem. Relativský pazek kráva, ty sochy. Piče, já jsem se lekl, tady je nějaká socha. Až kopky jsou tady, dáme si pivo. Je to otevřený. Ona je to asi jenom chod. Od nás. Má sniperku s tlumičem. 47 bandáží, vole. A on má AVM-ko, vole. Kdo? Je, frajeři, frajeři, pomoc, pomoc! Čatinka, vole. Kde? Tři. Já už ho vidím. Dostal headku. Tady sadu, vole, od někého. Utíkali, vole. Zražené od nás, vole. Já jsem spadl dolů, dobrá kunda svěla. Sorry, já jsem se počkal. Ty je samej kouř do piče a žádní borci. Nevím, co tam dělalo, vlastně tam museli dorubat už, nebo já nevím. Na jako fest? Pán, vole. Jo, ještě tam je furt borec, vole. A kde? No, teď je podlačí zóna, vole. No, 230 koní. A to mám tady za... Kolce. Jo, já vím, já to mám za rohem. Stan 2 si myslím. Dobře ty. Holku, oni mi ho vyžrali, vole, kundy. Ale jednoho si knokl. No, oni mi ho vyžrali, vole. Pes zasrali. S tím smokem, vole. Hej.
Ježiš, na 125 hledu úplně zóny. Tým smoku ještě jo, jsou tam. Au. Oni jsou ve smoke, tam jsou tam jako smoke a hore zbývají. Jo. Pokud tam kuňu velkou tam vidí. Tam byl týpek, tady stál u auta, tak tady u kosta u vás skoro. Tam byl týpek, vole. No zachránil včo. Musíme zelený na pojď. Mě zakázal zelený náboj, potřeba být zelený. Já mám 300, takže... No tak pojď mi dát. Tak já jdu k vám tady. Mám jen zásadu, poslední. To je tady na vrchu, vole. Doufám, že mě nikdo neoddělá, vole. Tam furt ten hajzl, furt tam čučí, no. Jak jste se dostali nahoru, vole? Tady je díra. Tady. Jo. Kolik chceš? Já nevím, jde mi 50 aspoň. Dík, o, jsem to dolezlo všechno, paráda. Jsem zabil jednoho, to je super, tak. Takhle píše mi tvůj kámoš Slovák, jestli nebude, nejde hrát s ním. Já myslím, že tě je unfriendly. Do mě ho vyžerám, piče, vole. Zelenka, kurva. Já se dělá tyhle kům tady, vole, to snad ne. Vypadá to, že nás tady to vyjde. Píšo, píšo, kde? To snad ne. Uhni. Na vrchu na kupicu, na 120. Dobrý knok. Je Borez za náma na 330. 3 kily. Borez za náma na 330 ještě dostal 3 hity. Jak je ta bouda, ta, tak tam je. Píča, já jsem zase tady propadl. Zadu, vepředu. Vepředu, já jsem ho nahitoval, on spadl, on byl na střeše. On spadl za dvěma dozadu. Neviděli jste tady vestu někdo někde? Nevím, člověče, nevím. Ochu, zase jsem spadl do píči. Já nevím, piča, bo už je tady moc nebezpečné, ty kostele, vole. Jak tady, vole, piča, tady vylezete hore, vole. Jo, týpek. Na 120 u kostela, zezadu kostela, toho druhého je. Na 120, takže bacha, jo, bude to tady solid někde. No tady je vesta, výborně, ale. Ochu, já jsem spadl z toho kostela, ty vole, to jsou pičus. Tady, vole, neděláš nic jiného, než padáš, furt. Dávaj, vy. Kdo zavřel ty dveře? Já. Že jsem spadl. Sám adrenalinku. Ty borci za náma, co tam jsou. To je v zóně vlastně. Bacha, jo, u toho druhého kostela to byl týpek. Zadu, no dva jsou tady u té slaměné hovadiny, nebo tam vzadu. Jestli je nějaký řízek, vole, na motorce, vole. To jsou borci, vole. No, já mu to nikdo nesundal, vole. No, jestli to u nás by to větší. Mě spíš se jde tady ten týpek, vole, co byl tady v tým druhým. Já už ho vidím. Kde je? Ne, to, tady u nás, pod tým. Nás? Je, pod, tam jak jsou ty rampy u zóny hned. Jsou ty oblouky velký. Do kterým směrem, vůbec nevím kde. Na 110 jsou oblouky, tady. Tady jo. Dole jsou ty oblouky, tak tam je v tým schovaný. Prostě bez helmy, bez ničeho. Tady někdo otvírá dveře? Jo. Dobrý, je dole, je dole. Do mě ho vyžeral, vole, kurva. Už jsem máš lajk kvíli. Ty tak jsem ale na tým hřbitově. Tak jsem ale na hřbitově. Tam nevím.
bude tam muset být tím smoku. Jo, je tam. Jo, je tam. On musel, oni jsou tam, oni museli k nám. Jo, toho smoku. Jsou dva. Že vám spíče tady neoběhli, vole, nebo něco. Kde je smuk? Na 305 na N-ku přímo byl vzadu. Je to jsou poslední dva. Někde je, vole, z N-ka. Jo, je tam. On je mezi těma budkama, abychom vůbec nesli, jo, oni museli k nám. Byl tady, za tou budkou někde. Označený. Jo, běžte. Jo, dole, knop, knop. Čtyři killy, čtyři killy. Wuuu! Na killu, vole, se to fakt ne, jo? Mám čtyři killy. Nice. Já jsem si udělal toho posledního, to tady. Wow. Jsem nikdo nezabil, když jsem neměl knopku, vole. Čtyři killy, tak to winner, winner, chicken winner, vole. Hoši, vole, piča. Kůj, na vole, to je, co to je za vesmír. A je dobré. Já to si nebudu hrát. Když jsem vypotřeboval, to je fakt ten mentoring, bo. Promote. No, já už jsem v silveru, vole. Ukaž, já jsem v piči možná, tak ukaž. Já si půjdu pro pití, ale. Ukaž, já. Hovno. Oh,